Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem z hry Old World. Starý svět je opět zde a pokračuje válka Řecka proti Perzii. A já jsem teďka právě natáčel Old World, starý svět, video. Už bylo natočeno 25 minut a v tom jsem si všiml, že jak si se nenahrává mikrofon. Jo, takže 25 minut jsem mluvil a to video je 25 minut ticha. Takže začínám znova, ale bohužel už odehráno asi 4 kola jsou odehrány nebo kolik, nebo 5 možná a paráda, skvělý Elgato program, který pokud nepřijmu aktualizaci, protože jsem nechtěl aktualizovat, protože by to znamenalo odpojování, připojování toho zařízení a všeho, jsem to dneska neměl náladu, tak jakmile zruším tu aktualizaci, že připomínám později, tak ten program se nespustí. Já jsem si to nevšiml. Takže mi neběžel mikrofon přes mixer a jo, paráda. Teď už to snad běží. Vole, OK. No, každopádně, za stolik jako důležitýho se toho nestalo. Bojovali jsme, my si to ukážeme. Teď a zrovna, jak jsem si to uvědomil, tak jsem tady vychvaloval tuhle událost, protože dobýváme to město Sardis. To východnější město perský u nás, u našich hranic a úplně jsem si říkal, to je tak super, že když vlastně dobýváte město, že to není jenom jako bum, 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 ale že tam je nějaká šance jako na událost, jako je tohle, třeba zajatí špioni. Nedávné útoky na Sardis vyústily ve davy vězňů a některých z nich jsou Řekové. Jeden z těchto zajatců je bývalý řecký student vojenství, který byl zajmut jako s podezření jako špion. Takže on je ona ještě ke všemu. Měli bychom jí zařadit jako aby pracovala a podporovala naši současnou vojenskou kampaň. Ano, získáme oficíra. Co je oficír? To nemám. OK, oficíra. Tak jo. OK. A oficír je kde jako? Počkej, jaký máme vztahy s rodinama? Poprvý snad. Všechny tři rodiny jsou dobrý. Nevím, co je oficír. OK, to zjistíme třeba časem. Každopádně, tady se mi konečně podařilo pohnout s tou pitomou asyrskou jednotkou. Já jsem udělal to, že jsem to práče pohnul sem a lučišníka novýho odsaď poslal sem. A takže tohle poličko bylo volný a on najednou šel takhle přes moře. Nevím proč, najednou mohl, ale mohl, takže šel a teď tady útočíme. Na tohle město to snad dobijeme, už konečně dobýváme tohle město, tady jsme to zmasakrovali. Přišel jsem tu o dvě jednotky, kopínické jednotky. O ty nejsilnější, nejvylevlovanější a jedný velel generála, jedný velel král uši. Král uši splnil ambici, zabít 20 jednotek, takže super, mám 6 ambicí z 10, ještě mám tady rozjetou další ambici, takže to bychom mohli splnit, jedno město, druhé město, to je 9. A ty kráso, no, ještě zbývá pak jedno město. Hehe, to bude zajímavý. Každopádně Egypťani zrušili mír, už máme jenom příměří, ale já jsem se jim omluvil, takže jsme zlepšili vztahy o něco málo, kolik máme vztahy? Minus 59, no. A teďka ti Peršani zahájili protiofenzívu tady ze západu na nás, takže se držíme v Eretrii, snažíme se ubránit, tady jednotka se snaží proklouznout, ale snad dobrý. Tak, a my potřebujeme dobít tohle město, takže tenhle vůz musí dojet sem a vyléčit se. Tahle jednotka se taky vyléčí. Tahle jednotka může se vyléčit a útočit zároveň? Ježíš, ona nemůže útočit odsaď. Aj, tak se vyléčíš. Ty můžeš útočit? Wow. To je zautočeně. Dobrá. Máme docela už dobrý trénink, plus 100 za kolo, to je fajn. Vidláci mi tady vidlačí.
Vydláci by se mohli stáhnout zpátky, ale to teďka nepotřebuji, na to nebudu plítvat příkazy. Tak a tady to musíme vyřešit, takže útok s tebou, Sarbis už bude brzo dobit snad. A poprvé za X call, ještě sloní musí dorazit semhle, aby ho léčíme. Poprvé snad za X call máme možnost dělat něco se stavařema. Železo je strašně tragický. Tady můžeme Akropoli stavit mimochodem, ale tady můžeme stavit i železo, pokud se nepletu. Ten důl na železo, já bych potřeboval hrozně železný důl. Tady můžeme stavit železný doly, ale... Tam budou lepší, 999. Jo, ok, pojďte sem. Stavíme trojici železných dolů. Tak, dalšího stavaře máme ještě tři příkazy. A tady můžeme stavět citadelu. Citadela, peníze, příkazy, žere kámen a plus obrana 40. Musí být vedle města? Requires. Nemusí být vedle města, mi přijde. Co můžu postavit teda tady na tomhle políčku? Já bych to potřeboval, jediné, co bych asi potřeboval v téhle hře nějak líp jako udělat, je líp vyznačit, zvýraznit prostě pro takový slepce a blbečky, jako jsem já, na těch budovách, který ty budovy vyžadujou urban políčko, městský políčko, který vyžadují být vedle města, jo, protože to jsou důležité informace. Já můžu třeba, tady můžu stavit nějakou budovu, třeba tohle, ale já ji můžu postavit i tady. A nemusím si zabírat tohle políčko, který je jednak vedle města, což je super důležitý, a jednak ještě městský, což je taky super důležitý. Abych tam postavil něco, co můžu postavit kdekoliv jinde, že? Já nevím, jestli citadelu... Enable City Governor, Unlocks Fallenguide, Urban Improvement. Nejsem si jistý. Filtr, nebo filtr by tu stačil. Jo, filtr by tu stačil, hele, víte to, to by bylo super. Možná, jestli tam je napsáno urban improvement, takže to je vylepšení urban jako políčka, že to nemůžu stavit. Ale tady to můžu stavit taky, že jo? Build citadel, boom. A je to tady taky. Já nevím, jako. No nic, postavíme to tady, když už jsem jel sem. Tak, město. Dobrá. Máme občany ještě, tak mi tady nějaký hoď asi, máme... Jo, já jsem tady vylepšoval, jsem tady dával ty akolity, aby se nám trošku to náboženství zvedlo, a já to můžu udělat ještě jednou, asi vylepšit ho ještě. Tak. A Nikae, tady taky zlepšíme, máme občany, ještě tady mám 7 občanů, a tady mi to nenabízí. Tady já nevím, co to je za bug divný, nebo jestli to je bug, nebo já nevím, že mi to nenabízí ty občany, ten seznam tady v tom městě. Takové podivné. Pět kol? Proč pět kol? Protože tady nízký civics. Jo, v tom městě je nízký civics, tady jenom 11, já potřebuji zvednout civics tady. To je jedno, zatím uděláme asi 7 kol, Jesus. Možná mi to nenabízí z důvodu, že to je nevýhodný třeba. A my zvedneme civics prvé, než budeme dělat občany, a pak uděláme masivní občanskou
zástavbu. Ach jo, ty kráso, no. Zkoumáme ty. Zkoumáme katapulty. Takže snad brzy budeme mít katapulty. Tak Peržani, ukažte, co ještě je ve vás. Mají spoustu jednotek. Furt mají spoustu vojenských jednotek. To jako... Furt jsou nebezpeční. Já teďka přemýšlím, jak to uděláme. My si budeme dál válčit. Protože já bych chtěl mít zase huku mír. A nebo... protože budeme mít 9 z 10 měst, tak jak to udělat? Změna vlády, Babylone ve válce s Asýrií, jasně. Ve vodáři zemřel, ok. Naše neteř ve vodkyně Artemisia je hlavou rodiny Argeat. Hippias odvážnější, jasně, ok. Tak, vizitím Bazaja. S abdikací královny, jo, ona abdikovala, ona nezemřela. Nový vládce Bazaja, once murmurs shook from the court died down, the message purpose of our visit Bazaja. This invite you to visit, jo, nás pozval na návštěvu Asýrie, diplomaticky, jasně, ok. Máme tolik legitimity, že... Jo, a s Asýrií upřímně se mi chce držet teďka lepší vztahy. Protože jsou hnedka vedle nás a nechci si je rozezlít, takže... Jako 212, 210 výzkum je dobrý, to by mi vyzkoumalo tohle asi hnedka, že jo. Ale... Pff, nope. Myslím, že některé tyhle věci nefungují, nebo minule jsme, že jo, měli taky někde plus výzkum, ale nepřidalo nám to vůbec nic, tak nevím. Dobrá, tak divoký lov, wild hunt, uši veliké. Mystici kalkulovali, astrologie, bla bla bla, ancient practices, ok, bla bla bla. Přijdeme o legitimitu, ale získáme 3 příkazy. Jo, jo, to se mi líbí. Ne, odmítneme, jasně, já kašlu na legitimitu, já mám legitimity až kam. Tak, další ambice, wow. No ale to je docela blbý, zvolit ambici těsně jako před koncem, no, těsně před koncem života je 56, může žít až do 70, že jo, zase na druhou stranu. A on je skvělý vládce, koukněte na ty, to byl dobře zvolený vládce. Ušák. Ale... zajmout 5 cizích měst pozdě, jo. Elder specialist, anebo vyzkoumat scholarship and vaulting. Cipsalecká rodina chce elder specialist. Tak jim to dáme. To já budu se zaměřovat teďka na ty specialisty, takže to dáme. To dáme, to bychom mohli dát. Tak, upgrade Fila. Fila upgradeovala naturalistka. Ona dělá co? Jo, ona je guvernérka. OK, takže naturalistka bude mít jako guvernérka Lumber Mills a Groves plus 50% output. Což je obrovský, protože ona je guvernérka v tomhle městě. A tady máme 1, 2, 3, 4 pily, 1 Grove. Může to být 2. Grove a 3. Grove. Wow, to je obrovský, OK. A nebo Dealmaker, což je guvernér, odemkne karavanu. Dáme tohle. Tak, výroba v hlavním městě. Jo, officer je tohle. Tohle je officer asi. Tohle míněno možná, jakože nám to odemklo. Okay. Tak, a potřebuje elder specialist. A vy začínáte apprentice, master a pak je elder. Jo, to je tohle z toho. Boom, boom, boom. Takže my máme 1, 2 apprentice. Teď můžeme udělat Master Acolyte. A dáme Apprentice Officer nebo Apprentice Poet. Apprentice Scribe. Apprentice Scribe bychom mohli dát. Dobrá. Já bych to mohl dát do fronty, ale já mám rád, když můžu každý kolo vybírat. Tak, tady to domlátíme.
Jo, ještě tu jednotku musíme domlátit. OK, shite. To si já ty srandu, ne? Ne, já díky vole nezabiju, jo, prčic. Můžu zabít tebe? Vidlákama, dobrý. Tak, tady. Bum, bum, bum. Tam asi musím vejít na to políčko. Dobrá. Tak, zbylo nám 22 příkazů. Tady se tak nějak trochu stáhli, což je v pořádku. Tyhle se... Já nemůžu je healovat, když jsme útočili. Dobrý, dobrá. Už vím. Tohle se tak jako stáhli, takže to je v pohodě. Některý bych rád vyleveloval ty jednotky. Tebe rozhodně vyhýlovat. Dobrá, já tady budu držet možná pozici, uvidíme, slonem bych mohl zabít tyhle jednotky, ale on by pak na mě mohl vyjet. Nebo zabít, no, zautočit na ně. Zatím budeme držet pozice. Zatím bych držel pozici, asi to bude nejideálnější. Amfiteátr rozhodně potřebuju. Snížení nespokojenosti. Důležitá věc. Tady tyhle sekerníky můžeme vylevlovat, ty mají základ jenom. Tak a tady máme dělníky ještě, jo, a tyhle ty... odvážní. Jo, versus mele, ok, dobrý. Další pilu. Farmu. Máme jídlo, ne, peníze máme blbý. Jídlo je dobrý, ale 6,2 jídlo, si dáte srandu. Holy shite. Já můžu nakoupit to železo, to je úplně easy. Máme to peněz, ty kráso. Další farmu asi, to můžeme vykácet tady, ne? Sýpka tu není, sýpku bychom tu mohli postavit taky. Někde dál asi. Sýpka je pro farmy. OK, farmy... Počkej, tady, jo, já už jsem na farmě, OK, musíme se přesunout. Třeba sem. Já můžu udělat tady sýpku, tady nejhorší farma a pak... Na tady udělat farmu a tady udělat farmu třeba. Tak, s tebou můžeme udělat tu farmu tady teda v tom případě. Tak, nemáme tady ještě nějaký dělňase? Tady máme dělňase. Grove, výborně. Oh, a tohle, to je taky skvělý. Tak prvé to hledáme, sítě. O tyhle města se děsně bojím, jako to bude pff, Egypt. Egypt mě jednou sejme asi. Ještě máme jednoho workera zde. Ten worker by mohl... soudní dvůr. Soudní dvůr je dobrá věc. Divadlo je taky dobrá věc, tyjo. Ale soudní dvůr je dobrá věc, protože přidává civic. Civic umožňuje rychlejší pak vlastně trénování těch specialistů. Čím větší je civic produkce v tom daném městě. Bych mohl přidat nějakého generála aspoň, ale uvidíme příště. Konec. 4 příkazy volný. Okay. Tak jo. Já mám teďka za sebou 50 minut natáčení, takže to je sranda. Vlastně. Ach jo. Ach jo, taký... Takový začátečnický chyby. Já jsem si nevšiml, že ten program neběží. Potřebujeme dobít ta města. A... Tak, uši veliké je nemocný. Ajajaj. Hypias je odvážný. Tak, vyzkoumali jsme konečně katapulty. Teď bychom mohli jít na... tohle by se nám hodilo, protože by nám to umožnilo uzákonit profesionální armádu, která by zvedla trénink.
jezdce a jízdní střelce. A nebo knihovna. Já úplně teďka nepotřebuji, myslím, že máme tohle, chci uzákonit tu profesionální armádu. Tak, vás vyléčíme, vás zabijeme. Tak, tady se stáhli, výborně. Já to potřebuji udělat teďka takhle spíš. Gladiátorská armáda v posledních momentech porážky města Gabae, vůdci Gabae shromáždili sílu gladiátorů, aby město asi bránili. Jako naši generálové si přejí vidět, jaké suroviny mají očekávat k boji proti této zbytečné obraně. Pozor. Vzniknou rebelové. Jedna je rebelská jednotka v Gabae, ale my buď to získáme X-mena, anebo 87 tréninků. Já přemýšlím, co, oboje je super, X-men, prostě jednotka, další, paráda, skvělý. Já jsem přišel teďka o dvě jednotky, vlastně, za posledních X-call. Takže by se rozhodně jedna náhrada hodila. Zase na druhou stranu, 870 znamená vytrénování aspoň tak třech jednotek, čtyřech jednotek spíš. Vylepšení. Dáme další jednotku. A jo, ona tam je anarchie. Okej. Já se tam nedostanu nijak. No jasně, jo. Fuck. Anarchie. A jak to? Jo, my musíme asi porazit tu jednotku. Okej. Zvláštní. To jsou zajímavé mechaniky. Tak, lučišníci, palte. Tyhle kopiníci skoro, jo, ty to dodělají, výborně, ty to dorazíte, výborně. A vládne, jo, dobrý, a ty tam vládne anarchie. Já nevím, jak se to řeší, ta anarchie. Ha. OK. Uvidíme. Uvidíme, jak se to řeší příští kolo asi. Takže. Oh no! Zemřela žena už jeho? Ne. Tak co blbneš ušáků na starý koleno? Alexandr zemřel. Vevra Hippias má dítě. Vevra Hippias by nebyl vůbec špatný následovník, mimochodem. Vůbec by nebyl špatný následovník. Jsem přemýšlel, jak to uděláme. Že bychom tím zase trošku tady zamíchali. Ale pravděpodobně asi to necháme v tom pořadnictví, jaký to má být. Tohle je hrozný, no. Artemisia. Artemisia je blbá. Tahle by nebyla o moc lepší. Ale Vevora Hippias by byl zajímavý, upřímně. Vevora Hippias by byl... Sirik je blbej, ale to je jasný. Ale ten, ta věda a ten trénink je fajn. No, uvidíme, jak se to vyvrbí asi spíš. Takže co... Galové k nám dorazili na dvůr s nabídkou sňatku pro krále. Počkej, ale my... If does not escape the court, this session will be locked upon... Wait, ale my máme manželku? What the fuck? Ne, královna. Upsetting the people and my wife concerns me too much. I reject the offer. Ano, odmítneme. Jako zajistili bychom si mír s Galia lepší vztahy, ale Galia chci dobít, jako po Perzii. Takže ano, zůstaneme věrní naší Aspázii.
Dobrá, vojensky jsme tak nějak to vyřešili, tebe vyhýlujeme. Ještě někdo potřeba hýlovat? Asi úplně ne. Se nám tady objevilo hopliti. Kde se nám tady vzali hopliti? Já jsem trénoval blbost. What? Asi možná, nevím. Já už nevím, co jsem trénoval, kde jsem trénoval. A jinak nikdo stavit nemůže, stavaři jsou zaneprázdněný, to je paráda. Z vojenských jednotek vás vyléčíme, nevyléčíme. Vás posuneme a vyléčíme. Dobrá, to by asi bylo vše z tohohle kola. Tady máme ještě tuhle vojenskou jednotku, bych mohl vyleblovat. Proti poškozeným, lepší útok a obrana. Tak, jsem zvědavý na tu anarchii v těch městech, co to znamená, jak se to vybudu, už si to nepamatuju. Už si to nepamatuju. A tahle mechanika vlastně v těch kmenových městech není, když jsme je dobývali, že jo? Protože to nejsou města. To jsou... Hej, to je můj ten! Průzkumník tam schovaný. Oh no, už je veliké zemře. Je čas si dát věci do pořádku. Babylon je na nás naštvaná. Konvertovala k paganismu. Počkej, proč? Oni jsou naštvaný, ale vztahy se zlepšily, to je zajímavý, o 40, nebo o 100 dokonce skoro, oni měli minus 240 nebo něco takovýho, my máme minus 163. Náhlý příjezd vyslanců z Asýrie způsobil chaos na dvoře a Bazaja se dožaduje, že budeme do války proti Babylony. Musíme válčit s Babylony. Vyhlásit si válku Babylony. Jojojojojojoj, to je rozhodnutí. Babylon je nejslabší technicky, za to se možná ani nepotkáme v boji, mimochodem. Oni mají jedno město... Nemají, měli tady. A to už je asyrský. Takže mě to, jo, oni nejbližší město mají tady. A já jsem přes tady, jo, to nehrozí asi Babylon, že by se k nám dostali. A kdyby jo, tak než se dostanou, tak stačíme zmobilizovat jednotky. Oni mají jezdce, no, to už mají, oni mají menší armádu, ale za to jim mají pokročilejší trošku. Ale dobrá, no, jsme na tom asi líp. Jo, půjdeme do války, proč ne? Zlepšíme si vztahy s Asýrií, s naším sousedem. Pro mě jsou důležitější vztahy s Asýrií, než s Babylonií. Wow, Asýrie, těch katapultů. Asýrie je asi nejsilnější v současnosti. Jako armádně, koukně těch katapultů, jako. 1, 2, 3, 4, to ani nebudu počítat se tohle. Velbloudí. Tohle mě trošku krká, že vy když máte automatizovanýho průzkumníka, tak ten jeho pohyb probíhá automaticky na začátku kola, ještě než vyhrajete. Lepší by bylo, kdyby to probíhalo asi na konci kola, protože máte možnost v tom kole se ještě rozhodnout, jestli s tím chcete pohnout nebo ne. To je takový... Dobrá. Peršani se stáhli, peršani na to dlabou. My porazíme tady anarchii. Jo, tady se to píše, zajímám, jedno kolo. Ok, ok, dobrá, jsem slepej. Ty se stáhni. A ty pojď sem. Ty vystřel. Ty zaútoč a ty doraž. Protože ty potřebuješ víc zkušeností. Ty se stáhni. A upgradeni. Jo, musí být prvé vyléčený, jasný, dobrá. A já, hele, ty můžeš vylevlovat, super. Kombat jedna, dobrá. Já nevím, asi zmasakurujeme ty toho dělníka. On to není jak v civilizaci, že je zajmete. Tak, zkušenosti získá sekerník, uvidlákuje mi to jedno. Jestli získávají zkušenosti. To nemůžeme vlastně.
OK. Můžeme povýšit? 110, můžeme. Tak. Vyléčit. Tady jsme dostavili doly, paráda. Ještě postavíme další. Já nemám ministerstvo. Ministerstvo tady postavíme. To by bylo dobré ministerstvo postavit. Rozhodně. Postav ministerstvo. Pum. A ty postav další důl, ať máme víc železa. Tady už bude plus 10, že jo? No jasně, protože bočník. A tady můžeme postavit další ještě pak. Tak, paráda. A to byly všechny naše civilní jednotky. Bych mohl některý, třeba tyhle lučišníky přesunout tady do hlavního města, kdyby náhodou se něco dělo. Tak, abych je tam měl. Tak, konec kola. Abych je tam měl a mohli jsme reagovat třeba na případný útok Babylonianů překvapivej. A já si říkám, že oni nebudou mít asi hodně jednotek, budou mít spíš kvalitnější jednotky. Peršani sice přišli o dvě města, ale zase jedno získají teďka. Ve vnitrozemí ještě ke všemu, takže pro ně je jako lepší. V tom případě. Babylon se tady už přesouvá. Ono nám to v podstatě ukazuje pohyb těch frakcí, který jsou pro nás nějakým způsobem důležitý, že jo. Uši silný, wow. Princezna Charlie je nemocná, a je. Give your newest city Sardis. Už jsme to zabrali. Města jsou zabraná. Takže já bych to hledal alkmeonický rodině, pač vedle je alkmeonický město. Takže to bude dávat větší smysl, že jo, než jim. Myslím, že funguje to tady, to dřív fungovalo, že jo, že ty města musí být nějak vedle sebe, jinak. No to možná už je asi jedno, oni to možná zrušili tohle. Každopádně já to dám Alkmeonit rodině a Argeadům dám to druhý město, který je blíž zase tomu dalšímu městu, co oni mají. To by dávalo větší smysl asi, takže sem tohle, Sardis a Gabae bude tady. Výborně. Tak, paráda. Ftia nám upgradeovala. Je něco? Guvernérka Pely, výborně, jako guvernérka kempy a sítě plus 100%. Sítě tam určitě nemáme, kemp možná jeden nebo dva. A guvernérka plus 2 civics za každý kulturní level, takže celkem 8. To je super, že vám to tam píše, kolik to vlastně ve výsledku, že to musíte si pamatovat, jaký máte kulturní level a počítat to. To je... Ach jo, to je paráda. Peníze jsou hrozný, teda minus 80, to je pravda. Ona za chvilku stejně zemře, 62 let. Dáme ty peníze, aspoň ať to zredukujeme na chvilku. Opravdu z těch kempů se mi nevyplatí to, co tam budu mít. Z kempů budu mít co? To ani nejsou kempy, tohle jsou pastures. Pastviny. Kemp tady ani nemám v Pele. Tady je kemp, ale to není pelský kemp. No, takže ještě že tak. Tak, město. Ježíš, města můžou dělat věci. My můžeme tyhle ty dělat strašně rychle, takže super, takže apprentice poet, šup tam s ním a jo, já nemám občany tady, tak to bude trošku blbý, ale to se na nic dělat. A katapult můžeme, nice, plus ingenuity, co to znamená, plus 20, wow, a od čeho to mám, kde to beru? Master Akolitu, takhle dáme do budoucna. Zde zvolíme... Elder už tady můžeme postavit, výborně. A nebo dalšího Scriba, paráda. Scribe bude lepší, protože nám dá Civic. A pak bude vlastně rychleji postavený i tenhle. Tohle je alkmeonický město, ne? No jasně, takže ty mají tři tady hnedka vedle sebe, to je takový powerhouse tady.
A můžeme stavět tady tyhle ty, ale tady prvé postavíme fórum asi. Tady nemáme fórum. A máme settlera dokonce postavenýho, paráda. A já můžu... settlera můžete změnit na workera, když ho nepotřebujete, taky dobrý. Dobrá, další město. To musíme opravovat. To je kravina. A, to nemá takový poškození. To je zajímavý, že vás to nechá furt tam dávat do fronty, když to nepotřebujete už. 4 HPčka to opraví a já mi chybí 10, takže 3x. A v Sardy jsou to stejný. 1, 2, 3, tak. Dobrá, je tam velká nespokojenost, ty bláho. Nika je, bychom mohli... Tady není to Ingenuity mimochodem, tady se to objeví s 20 XPčkama, ta jednotka. Ale je to tady za 8 kol. Tady to je rychlejší. Tady máme toho oficíra už. Postavíme katapult. Z tohohle bude normálně válečné město. OK. A dělňasové, ne, to je ten. Tady dělňas, sem pojď. Grove. Budeme mít medík. Medík budeme mít, paráda. Helejte se, zbytek já nechám si asi pro sebe už. Víceméně. Pár kol, tady můžeme stavit tohle, to můžeme rozšířit sem, tady můžeme postavit spoustu věcí, to je paráda. Tady taky tohle rozšířit sem, tady postavit nějaký důl, sem tady grove, to rozšíříme určitě i sem. Je super. A pak můžeme zautočit na ty dány, když už jsme tady, mimochodem. To by taky nebylo špatný. Tebe vyléčíme. Všechny vyléčíme. Tebe povýšíme. No paráda, tebe taky vyléčíme. S tebou se přesuneme, ale já se potřebuji přesunout na naše hranice, protože jinak tě nevyléčím. Takže sem a vyléčit. Já nemám tohle, ok, nevadí. Dobrý, ale nechám si to pro sebe už a budem pak pokračovat zase dál. Já odehraju pár kol. Nejspíš už zemře, bohužel, mezi tím, ale co se dá dělat. A budeme pokračovat. Máme teďka, chybí mi jedno město do splnění té ambice. Jedno město mi chybí do splnění ambice. Takže tohle musím fakt získat, jestli tady bude postavit město. Možná půjde, ty krásy, to by bylo dobrý. Hele, uvidíme. Každopádně, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.